Je tady Dom, Víťa, Humy, Martin a Domča. A já bych řekla, že můžeme začít, ale ještě než začneme, tak vás uvedu do celého děje. Budeme tady mít 4 experimenty. V prvním experimentu se zaměříme hlavně na bystrost. No, s jakým je to fakt vyrovnaný, jediný, kdo nemá bod, je Humy. No vidíš, Humy, jak ti to nemáš, první bod. No skvělý kluci, já si myslím, že jste si všichni vedli moc dobře, ale Martin o trochu míň, protože byl nejméně bystrý. No a já si myslím, že my se můžeme posunout ale na další experiment. A já celou situaci budu sledovat z mýho dronu. Trvalo mu to přesně 15 sekund. Ty jo, lidi, tak to je fakt neskutečná rychlost, jenom 4 vteřiny, to je úplně šílený, no, já si myslím, že můžeme jít rovnou na Víťu. No lidi, Víťa už je na konci a trvalo mu to přes 30 vteřin. No, Humy ukončil právě svoji trasu se 12 vteřinama, což vůbec není špatný, ale na Víťu to nemá. Tak jo lidi, už tady mám připravený dveře a už mi tady zbývají jenom kluci a já si myslím, že zapnu tyhle stopky a první může jít třeba Dom. Tak jo, Doma, jsi připravený? Jo, jsem ready, tak jdu na to. Oh, to jsou fakt šílený rány, dá se to vydržet, ale je fakt rychlej, to se musí uznat. Tak jo lidi, jsem další na řadě a myslím si, že to zvládnu rychlejš než Dom, protože jsem větší silák. Tak jo, jdeme na to. Tak jo lidi, Domčovi to fakt moc nešlo, ale nikam daleko se nedostal, takže si myslím, že bude lepší, když se posuneme na další a to bude Humy. Tak nasadím brýle a jdu rovnou na to. No lidi, tak to nakonec dopadlo tak, že Humy vyhrál a je o 1 sekundu rychlejší než Dom. Domča je eliminován, protože byl nejpomalejší a ani se nezvládl dostat skrz.